Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Stellaris a z našeho Let's Play z DLC Apocalypse. Chci se podívat na... jsem chtěl zkontrolovat planety sektory. Jak jsou na tom sektory? Hele, vy mi můžete dávat energii, jako to mi fakt dávat můžete, hoši. To, tolik toho nepotřebujete zase. Nechám vám takhle. Minerály si asi nechte. Vy máte dost minerálů a vy to nepotřebujete. Co kdybyste by jako dávali všechno, ne 75%? To taky nechápu, proč tam není. Dávejte mi všechno. Přemýšlím, jestli je nějak více organizovat, nebo se na to vykašlat. Tím se na to asi vykašleme. Tak, my to uděláme asi... jsem chtěl prohodit, ale... Ne, takhle je to v pořádku. Myslím, že hydroponická farma teďka úplně asi nehoří. Tohle zatím pustíme, co nás tady čeká. My musíme obranu tady teda vybudovat. Tady jsou piráti, jo? My jsme jim zničili tu základnu. A... nebo někdo jim jiný zničil? Já už si to nepamatuju. Počkej, kde mám toho svého admirála? Kdo? V jaký je flotile? Julio Mendes je v první flotile. To je všechno, jo? Mám jenom Julio Mendes. No, tak to není dobrý. Tak druhá flotila bude muset dostat novýho admirála. To by nešlo takhle. Weapons range je dobrý asi. Evasion, sublight speed. Hele, admirál Cheng. Admirála Chenga. Weapons range... to je taky dobrý, jako admirál Lin. Mně se líbí, jak jsme si vybrali lidskou rasu, jak všichni jsou v podstatě Lin, Mao, Cheng. Jak ta hra nějak asi jako počítá s tím, že Aziati převládnou a všichni se budou jmenovat podobně ve výsledku. Jako tady Kang Mao, no, nevím, taky typický Kang Mao. Mně se líbí tohle docela. Tohle není špatný, asi. Zase si říkám, jako jak moc to hraje roli velkou. Ta rychlost to vykompenzuje trošku. Tu vzdálenost a evasion 5%. Tak. Přiřadíme a uvidíme, co dál. Potřebujeme navýšit produkci. Teďka můžeme trošku navýšit produkci minerálů tedy. Co se děje tady? Co se neděje s vámi? Jo, oni uzavřeli mír, OK. Tak jo. To je doskoumaný a ty jedeš dál, tak dál můžeš pak zkoumat. Zde a zde a zde, ať se máš... máš co dělat, tak. Bych to nejradši jako utnul tady, ale na to teďka úplně nemáme prostředky, si myslím, na takovýhle roztahování zde. Přemýšlím si tady postavit základnu nějakou. Hodilo by se to, mít tady Starbase. Nemáme na to ale úplně prostředky. My na co máme prostředky je tohle. Takže tohle musíme určitě předně postavit. A pak bych chtěl zabrat taky tohle systém. 5, tam je 2 a 5, tam je teda 2 a 3, 2 a 3, OK.
Science ship je tady a to je bez vědce, jo, jo, a tady taky jsme bez vědce. Jo, což je samozřejmě škoda, ale bohužel teďka ty energy kredity nějak nejsou. Admirál bude asi vhodnější. Volba máme někde jako... Až tady. A zatím tam dojet jenom. Tak, ty se nám tady uveleb. Čekej, čekej. A my zatím budeme upgradeovat. Upgradeovat zdejší. Zdejší baráky. Tak, tohle. Greg Stark. Co ty máš? Shipyard byl to. Jak tady máme silnou flotilu? 2000. Budeme jim dát na kotel? Můžeme jim dát na kotel. No to aspoň můžeme zkusit, že jo? My jsme teda mohli ten křižník vzít na pomoc, ale... Ty tady něco stavíš? Wow, cože? Silné magnetické pole okolo Bihan Prahem ovlivňovalo počítače na povrchu v poslední době. Náhodou, ale tento efekt není pouhým náhodným rušivým efektem, ale počítače ve skutečnosti pracují efektivněji. Než by měli. Wow. Na 60 měsíců získáváme plus 20 Society Physics a Engineering. Fascinující. Kdo to říkal? Fascinující. Spock ve Star Treku? Asi ano. Jo, tady teda nic neděláme a... Upgrademe to na Starport. Jeden křižník mají taky. Stojí tady, nebo spíš tady sedí ta jejich flotila. Naše flotila, první souboj, první bitva nového admirála, jakže se jmenuje Kanga, ne? Chenga. Admirál Cheng, jeho první. My nemáme žádný korvety, to jsou jenom palterakety! Sakra, na Dvungáru. Kde je Dvungár? Dvungár. Aha. Vyšleme Julio Mendéze. Bojujeme s piráty na všech frontách teďka. No oni vlastně utíkají, ta mechanika funguje jak pro nás, že v tom souboji ty lodě nejsou úplně zničený. A třeba se stáhnou, že jo, skočej do varpu rychle.
Tím pádem vlastně ty piráty v podstatě nikdy úplně nezničíme, protože ty budou existovat furt, jestli to teda chápu dobře, tuhle mechaniku tady. Jo. Takže ty piráti prostě budou furt, protože pár lodí jim prostě skočilo. Jim skočilo pryč, že jo. Vasily Puškov a admirál Cheng získal velitel druhé flotily. Naše první flotila, ale v tuto chvíli míří... Jo, naše první flotila musí mířit sem. Kde bys mohl postavit zatím třeba tohle. A jo, no jo. My budeme muset začít obnovovat asi. Nebo... Jo, my nemáme. Stavíme si nějaký korvety. Hull points. Má jenom... Proč máš jenom 65 armor a tady máme 130 armor, přitom máme... Jebečkej, kolik máme štítů? Shields 85, shields 171, takhle, okej. Okay. Mě zmátlo to hull points. Škoda, že není hull points, armor, shields vedle sebe nebo pod sebou hnedka. 300, okej, okay, upkeep 1,96. 2, ty vole. Speed damage 13,1, damage 10. Uděláme to vyváženě stejně, to je jedno, ale začneme trošku budovat, musíme posílit tu flotilu. Je zase jako na druhou stranu dobrý, že oni ty outposty neníčej, to by bylo jako, to už by bylo na palici, si myslím. S tím, jak je to dělaný, že jsou. Že v podstatě furt jsou. Hele, Fortress můžeme upgradeovat. A to se mi teďka úplně asi nějak nehodí. Pop growth taky nějak asi ne. Budeme se připravovat na válku, tohle musíme vzít. No jo, flotila už tam letí. Nebojte, jsou tam dva křižníky. Lund a Rigel. Rigel je systém tady, ne? Přece ve hře. Nebo Rigel. V čem byl Rigel? To bylo v nějakém seriálu? Filmu? Nebo to ve Futuramě Rigel? No, nevím. Ach jo, už nevím. Tak, vy se určitě opravte. Tak. Juj, tady budeme moc věcí, ale... To větší produkci minerálů, tam je... Jo, já vím. Surprise! První flotila Julia Mendeze. Jak se vám daří, piráti? Myslím, že naši dva křižníky. Je to, tohle je fakt debilní ten kamera, že nejde odemknout. Na to bude mod, doufám, nebo je na to mod, nevíte? Že prostě nejde už víc, prostě pod tu loď. Kurňa, jsme ve vesmíru, ne? Zničte to.
prásk. A zničte i tu jejich stanici. Tak. Planetary FTL inhibitor, Stybase, OK. Antimatter reaktor, já si úplně nemyslím, že ho potřebuju teďka. Ion disruptor, to jsou tamty, jasně. Co dělá tohle? Chance to hit. Ono nám to docela vylepí, ale... Ono to bude aspoň rychle zase. Proton launcher, ty kráso. Dáme tohle, bude to rychle. Tak, to by bylo. Betarian. Ježiš, já potřebuji administraci. Aha, to je zrada. Počkej, tady už je tohle, jo, to jsem se ani všiml. Tady ta populace jde docela rychle. Možná to ještě vyrychlíme tímhle. A tradice. Tak, super basic. Shipyard build speed, to by se pak hodilo. Upgrade cost and ship upgrade cost. Claim influence cost reduced, OK. Army damage increased, OK. Mně se líbí ta shipyard build speed, protože já se vsadím, že jsme s počtem lodí trošku hůř na tom vůči našim nepřátelům, takže budu pak v rychlosti dodělávat lodě. A budu je potřebovat rychlejc, takže tohle se mi teďka docela hodí. Tohle to bude dobrý pak na uzavírání míru, respektive na vyjednávání, že jo? A tohle to je dobrý pak že na ty pozemní útoky, nebo na ty planetární útoky, pichoty, ale o pozemních jednotek, ale to teďka asi úplně není. Myslím, že to je, pokud neporazíme flotily, tak nějaký pozemní útoky na to můžeme zapomenout. Oh. Tak. Hele, nevím. Jo, asi to postav tady, už konečně. Výborně, tady jsme teda postavili tohle. Jo, piráty jsme dopirátili. Kolonizuj to. Tak, a kam to budeš kolonizovat? Toť otázka. Hele, já bych to prdl asi sem. Ne, prdnem to sem, protože minerály, protože energy a protože minerály nebo jídlo. Jo, to je ideální tady. A tady by bylo jenom dva energy bonus. Takže sem hlec. Jasný, kolonizuj. První flotila Julia Mendez zničila piráty. Vraťte se na Siet, abyste se opravili. Tak, zde pojďte tedy znovu postavit. No, znovu postavit. Tohle bych potřeboval zabrat. To je taky hezký tohle. Kvůli zásadní úřednické chybě části Bihamu Prime jsou pozadu s údržbou infrastruktury a nějakých těch služeb. Lidé žijí v opravdu jako špatných podmínkách a dlouho to tolerovat nebudou. Tam vznikly ty zablokované políčka na Bihamu, že jo. Jo, tohle tady vzniklo a tohle tady vzniklo. Slamy a tohle. Je tady nějaký unrest? Není. No, to je hezký, tak tohle budu muset odblokovat.
Jo. To je Sutter Station, že jo? Sutter Station... Je tady. Dobře. Určitě Shipyard zatím... Zatím Shipyard. Tak, postav tady určitě i tohle. Jak jsme na tom s Nadfunkanem? Jak je na tom ty, co nás nesnášej? Oh, mají horší fleet power a mají horší technology level. Mají jenom 4 planety a 50 populace. To by byl docela zajímavý cíl pro nás. Máme 9 planet a 120 populace. Někdo na tom? Podobně, 9 planet, 7... Sedm. Tady nic. Pět. Jedna. Není, ty vole. My bychom měli začít asi trošku, jakoby, něco dělat. Patetik. Co to je? To je tady. A tam se nedostanem. Hleda, že bychom červí dírou. Jenže mě to nehází žádný ty... Dá se to nějak teda s tím něco dělat? Protože mě to nehází žádný... Možnosti jako ta červí díra. Requires exploration. A? Počkej. Já myslím, že na to potřebuji tech. Nebyl na to náhodou potřeba tech vždycky? Ne, ty to nebudeš explorovat. Ty jsi construction. Kde máme toho? Vědci nějakýho, který nemá nic na práci. Zde až. Můžeš to taky vyzkoumat? I když nemáš... No, pojď, hele. Tyvo, to zkusíme. Já měl za to, že na to, že aby jsme tam, aby jsme to nějakým způsobem jako využili, takže na to potřebujeme nějaký tech. A ono zdá se ne. Construction concluded, Danube. Co jsi postavil, Danube? Jo, tohle. No, tak to jo. To je fajn. No, to bych taky rád stavěl, ale to asi teďka úplně není potřeba. Pojď stavět tohle. A tady budeme muset upgradenout port. Asi nebudeme muset, ono to není v ohrožení. Tak tady nic upgradeovat nebudeme. Na planetě zatím. Tak, a nejsiš ty taky blízko nějaký ty díře, tak ale pojď. Pojď. Prozkoumávat tuhle třeba, když byste něco dělali, hoši. Hele, Vanguard of the Chosen, zvedá se nám morálka, nebo happiness, možná tím, jak válčíme. Lodě se vrátily k druhý flotile, takže opět... Silná, vy se vylečte. To je paráda. Třetí flotila by se měla upgradeovat. Nadfunkan nám tady dělá... Jo, dobře. Nadfunkan nám tady dělá nějaké věci. A jak vypadá ty sektory? Já bych docela bral těch třeba 500 minerálů, hele. Tohle je strašně hloupý, že si prostě nemůžu nechat fakt vyloženě poslat od nich, nebo... Jo, že nebo... Jako vybrat aspoň kolik? 25%, 50%, 75%? Nebo jestli chci víc minerálu, víc energie, protože já třeba nechci jim brát energie a chci si vzít jenom minerály. Vy nepotřebujete možná ani... Ale jo, to vám nechám. A nechám vám i minerály, vy je potřebujete, vy se ještě rozrůstáte, ten Wilkam sektor. Oni tady stavějí tohle, to ještě. Dobrý, to jim necháme. Tohle bychom měli taky zabrat asi. Tady bychom určitě měli zabrat tohle.
Jo, ty máš ještě co dělat, ještě něco můžeš, tak... A výborně, science. Tak, a armor, to budeme upgradeovat. Paráda. Tak, plasma thrusters, to by se hodilo. Robotic Assault Army, to mě strašně láká. Droidi, no já úplně jako asi nechci ty droidy. mě to vyhovuje docela takhle, jak to je. Prostě otroky mít, no. Vem pak rychlejší, no. Rakety jsou taky jako úplně, nejsou blbý quantum missiles. A autokanon? No, asi tak na poslední místě. Dáme pohon a bychom měli být schopni upgradeovat flotilu, přesně tak. Ale prvé si teda zřejmě ještě tady vezmeme ty naše lodě, které nejsou autobest. A dáme jim armory. Tady to všechno... Jo, tady by to mělo být všechno OK. Jasný, my jsme na to koukali už minule, že jo. Capricorn. Jo, počkej, rakety nový, no paráda. Kolik se zvedne armor? 640. Na 860. To není špatný. Sirius. Naše raketový křižník. Já bych mohl dát ještě tady raketu třeba. Ale to ne, to necháme bejt. To nepotřebujeme, ne? Potřebujeme. Zatím jo. Až budeme mít ten antimetr, no, tak budeme moct... Vasa by měla být automaticky. Capricorn jsme udělali, Sirius jsme udělali a platforma je automaticky. V pořádku. Druhá flotila 87 minerálů, první flotila 111 minerálů. Vy mě teda přijdete draho. Vy moje flotilky. Jsem tady... Nevím ani, co jsem tady... Oh, Siet? Hian. Kde je Hian? No, to jsem ale furt na světu, ne? No, on tam teprve jede, aha. Já už myslím, že tam je. OK, Hian. Nedá se to tady se to dá nějak hledat, ne? Search. Hian. OK. To je ten Isravanar, který je super patetik, nebo patetik jenom teda. Že jo. A jsou vůči nám trošku nepřátelští. Jazvagas mají non-aggression pact. Ne, do prkínka, proč musí mít obranný pakt s Nadfankanem? Ah.
Oni mají technologicky jsou vyrovnaní. Jenom byli asi ve válce možná, protože mají patetickou flotilu. Dobře, takže ta červí díra ze světu vede na Hian, no, tak to je hezký. Nechceš přestat tam cestovat? Kde seš? Tady seš. Věď. A on tam necestuje, dobrý. Okej. Okay. Ale kdybychom ti chtěli udělat surprise attack, tak to půjde. Ach jo, surprise attack a nazdar bazar. No, my budeme muset zajistit ale ty díry červí, protože to je docela nebezpečný. To je riziko. No, je tam. Co jsme dál udělali? Ale jsme udělali. Upgradeované, jasně, ještě tebe. A tebe. Tak, a tady se blíží, dobrý. Super. Jo, paráda. Je to paráda. Research? Já, to bylo rychlé, to bylo skutku rychlé. Pokročilé štíty úplně. Tu alternativu už vyzkoumáme, ta se nám nabízí dlouho, předlouho. Trojkový minerál. A pak dvojkový tenhle ten. A tím to dneska asi uzavřeme. A můžeme ještě upgradeovat tohle. Výborně. Nezaměstnanost. Ty jsi furt nezaměstnaný. Jo. Minerály nemáme. Nic nemůžeme upgradeovat úplně. Běhám. Jo. Naběhám mu tu defense platformu. Jasně. A tady jsme odblokovali tohle, musíme ale odblokovat i tohle. My máme docela dost toho, že jo? Tohle z toho odblokovat. 400, shit. Počkej, ne. Cancel, yes. Nechci to teďka. Sirius asi bude. No, radši to investujem zde. Jak se na tom sídlem? Plus 3 furt? Plus 3, nevím, jestli to mám upgradeovat. Necháme bejt. Tak, necháme to bejt a... Necháme bejt i tenhle díl. To bude všechno. Já vám tak moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. Ze hry Sledy z našeho Let's Play z DLC... Co? Apocalypse? The galaxy presents enough threats without having to worry about war versus non-aggression pact. Jo, oni chtějí být non-aggression teďka, když jsme objevili tu červí díru, že tam k tím vede. No. Hele, proč ne? Já si nechci dělat zbytečně nepřátelé, protože naším nepřítelem je tohle. To je naším nepřítelem číslo 1. A... Na ty musíme být připraveni a připravovat se, takže to bude naším hlavním cílem. Tak, nebudeme si zbytečně dělat další nepřátelé. Pro dnešek je to skutečně vše, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stellaris a z našeho Let's Play z DLC Apocalypse a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.